Čus, vítám tě u nového videa. Dneska to nebude o Japoncích, ale bude to o našem oblíbeném Golfu 4. Vím, že s ním chvilku nevyšlo video, ale protože jsme čekali na speciální komponent, který přišel, máme ho tady, líknu vám ho, ukážem si ho pak v dalším videu, jak ho montujem, ale máme dva speciální překvapení. Protože jste mi zakázali dát mého golfa do soutěže, tak jsme se rozhodli, že jsme našli bráchu k tomuhle golfu. Je skvělý. A natočíme s ním tak zhruba 4-5 videí dohromady. A v tom posledním ho někomu z vás dáme. Bude to úplně jednoduché. Na mojem Instagramu už teďka máte připnutý post, u kterého najdete pravidla, jak vyhrát to auto, které si teďka ukážem. Pokud se ptáte, jak je to s Izumi, tak během pár dní vyjde už video, protože už je u výherce, už ho má schované v garáži, chystáme pro vás další videa. Takže Izumi je vyhlášená, proto jsme se rozhodli, že už začneme chystat novou soutěž. Takže za chvíli vidíte, kdo vyhrál Izumi a jeden z vás vyhraje nový český sen. Takže sledujte můj Instagramový příspěvek, který máme společně s Race Shopem pro vás připravený. Pravidla budou úplně nejvíc easy, nemusíte si nic kupovat, nemusíte dělat žádné složité věci. To všechno zjistíte v tom příspěvku. A my se tím pár na věci, které jsme na golfa pořídili, které tam namontujeme. A jak vypadá český sen, který bude teďka pár videí s golfem a budou si dávat pořád na betly. Jdem na to. Tak, projdeme si lehce garáž. Na S15 se dojebala hadička na vodu, takže se tam dává nová pancéřová. To už bude ready. Super ready, skvělé ready. Kola na golfa jsou ready. Jsou top. Měli jsme tam jiné, nakonec dáváme tyhle. A to nejpodstatnější. Rozhodli jsme se s klukama z Race Shopu, že to hecnem a na golfa přijde vzduchový podvozek. Takže reálně ten vzduchový podvozek stál třeba 1,5x víc než ten golf, ale bude to boží. Uděláme to tak, aby to úplně křapalo o zem a aby ty kola úplně zajížděly pod to auto. Bude to masakr, já se na to strašně moc těším. Takže je tady, je nachystaný, proto jsme čekali, protože to docela dlouho trvalo, ale bude to cool, já se na to mega těším. Jinak, ještě taková novinka, já už to je video o golfu primárně, ale ještě taková novinka, trošku jsme se rozhodli, protože tady bylo zavada na motoru, ještě nevím jaká, zatím se to všechno analyzuje, každopádně to nejlo, tak je mělo. A rozhodli jsme se, že postavíme jako kompletně kovaný motor a ta kastle se dá celá dokupy a uděláme z toho třeba, nevím, 450-500 koní. Určitě. 500? Jasné, přes 500 tam musí být. Uvidíme. Davy je u nás na praxi teďka. Čau Davy. Čau. To je Davy, teďka vyvařuje Prahy komplet, protože to má v rámci praxe. A dáme tomu trochu lásky a uděláme z toho prostě 500 koňovou pičovinu. Uvidíme. O tom taky natočíme videjko, uvidíme kolik, ale každopádně to bude podle mě kruté. Bude to super. Hlavně empade. Empade. No, ale dneska jsme tady kvůli jiným věcem. A tou je naše mašina. Nic se na ní vlastně neudělalo, jenom jsme ukazovali sedačky. Jo, ukazovali. Sedačky už jsou tam. To je všechno. Prostě jsme s tím jenom jezdili na obědy zatím. Takže teďka s tím musíme začít točit, protože jsme se rozhodli, že budeme dělat legendární auto versus český sen. Jdeme se na to pojat? Jdem. Bobko jsme ukazovali taky? Kámoško to dělá. Fututututu. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super. Pěkné. Golf, pěkné? Jo? 1.8. Ano, ano. Je to Golf 1.8. A je, tady nějaký ore z linky. No, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu, čau, mi okay, se, ahoj. Děkuju. The next day. No, tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Bacha, to všechno vrže tady. Hlavně nevím, jestli dojedu. Každopádně my jsme šli do TAčka kvůli dvou věcem. TAčko začalo dělat vzduchové podvozky a vlastně kluci z Race Shopu je nahodili k sobě na shop a
spousta vzduchařů, co má vzduchové auta, tak říkalo, že ty TIAčka nejsou úplně dobré. A proto jsem se rozhodl, že ho vemem, protože chci vyzkoušet, jak na tom to TIAčko je. Uvidíme, protože samozřejmě klasické TIAčko, klasický podvozek je prostě low budget podvozek na to, abyste si snížili auto. Ale já jsem sám zvědavý, protože ten podvozek není úplně levný, tak jsem sám zvědavý, jestli ta kvalita je jakoby super, anebo jestli to prostě není dobré ani na instalaci, ani na tyhle věci. A ne kole, jak ty kola budou zalízat kam dovnitř, to bude to. Ještě budem dávat nový narazník nakonec, i předek, i zadek, i Prahy, všechno je objednané. Takže bude to taková klasička. Dali jsme tam bovko, které i na Reshopu uvádí, že je nejlepší na 1.8 turbo a fakt to dělá největší humbug úplně. Já vím, že to není podstatné, ale prostě to je taková ta věc, která vám dělá instantní rohlík na tom autě. I ty sedačky nebyly úplně nejlepší na sezení z začátku, ale už se vyseděli a už je to v klidu. Já bych je chtěl trošku níž sice, ale je to v klidu. A vzhledem k tomu, že M-ko točí na můj telefon, tak musí zaplatit benzín. Co už? Nedá se nic dělat. Musím udělat nějaký VW Night Cruise. No, koncern. Koncern Night Cruise. To střelila! Slyším, až přijde na tu benzínku, kamo. A na tom ovladači smačku ten ovlář a to auto se spustí na zem. Top. Dívej, kam on ty žárovky jenom v tom odraze. To je top. Mezi tím, co je na tanku, tak Emko vám ukáže ty žárovky. Úplně mazec, jak to bílá kamo žárovka prostě tomu změnila ten vibe úplně. Ještě by to chtěl pořádně rozšířit a tam pořádné hrnce. To je to. Hej, týpek mi říkal, já jsem teďka hrál v Plzni, a týpek mi říkal, že konečně někdo se stejným křídlem, že to křídlo nejde úplně jen takhle chce sehnat. Fakt, on říká, konečně někdo, kdo má takové křídlo jak já, že všichni mají takové to klasické a že tohle není úplně tak jednoduché sehnout. Tak jsem měl radost. Takže bych to měl nejradši nějaké VRC. A světla jsme ukazovali? Jo. Ty mě baví. Takové čiré a trošku zatmavené. A baví mě to mega. Asi to není úplně GTI, ale to nemusí nikdo vědět. Každopádně mě mega nakoplo. Hadě, tady dokonce napsal 98. A tím, že to je asi naladěné. Ono to má vlastně stejný nebo trošku větší výkon než GTI. Ale tím, že jsme koupili k tomu ten druhý český sen, tak mě to úplně nakoplo hrotit teďka ty videjka, protože budu mít parťáka, se kterým budu moct dělat blbosti. Já nastartuju jenom. Ať se nám nedojde baterka, protože trošku je slabá. Ale pište nám do komentářů, já vím, že jste to auto ještě neviděli, ale pište nám, jaké mám udělat další video, nějakou challenge. Začneme rovnou challenge, nebudeme dělat úpravy, ale začneme challenge. Ne? Protože je hezky. Kamo, já si pamatuju ty časy, kdy jsme s kamošema chodili jezdit golfem a vždycky jsme se skládali dole po 50 korunách pěkně zadu. Tak, dej mu těma kartáčema! Vždycky jsme se skládali po 50 korunách na to, ať máme aspoň 2 kilička natankované. A jak dlouho tam vydržela ty 2 kila? No. To bylo zase, vždycky na poslední chvíli ještě na vzduch to jezdilo. 20 korun v té době. Mně není, vole, 48. Každopádně, za chvíli. Za chvíli ti bude. Ne, za chvíli mi nebude 40 let, to bude za dlouho. Ale za chvíli, hej, to bych chtěl cabrio na léto. V golfu. To se dělá? Čtverka cabrio? Ne, trojka. A trojka vím, ale co se mi nejde. Dvojka je život. Každopádně, jedeme se pát na Babku, protože tam čeká na nás Han s novým českým snem. A vy se máte na co těšit, protože to auto je neskutečné. No jo. Jako nejpodstatnější je přední část toho auta, protože všichni milovníci tohohle vozu to budou milovat zepředu. Protože vám musíme ukázat, není to nová série, je to parťák tady k tomu na 5 videí, jak už jsem říkal, prostě
zhruba 5, 4, 6 videí, něco takového. Upravíme to, zajedeme s tím nějaké závody, nějaké challenge a tak v rámci série s golfem. A protože jste mi zakázali někomu golfa darovat, tak jednomu z vás darujem naší Škodu Octavii 1.8. Ane, pojď, vždycky lečí, že kdyby to bylo ze salonu, vyjete teď. No tak teďka vypadá. No, když je to mokré, tak jo. Tak nic. Co je? No, to je takový typ, který prostě musíš dostat na přepustek. To je dobré, že to je po doktorovi z Německa vlastně. Tak. Jsem si říkal, že to tu nějak voní. To je na co tam? No když otevřeš motorák na srazu, tak ať prostě necítíš ten olej, aha, a ti to osvěží, no, jako příjemně. To mi nenapadlo, to je dobrá novinka. No. To by se měli napsat kolkům do shopu, ať to začnou prodávat. No to by mohli. No ještě, že máme tady toho chlapečka. Jinak kamo, když jsme ho naposled nabíjeli? Je to dlouho. To je brutálně dlouho. Počkej, schválně, kolik má teď? No, už za chvilku bude chtít, ale ještě pár. Myslím si, že to nastartovalo tak 30x, 40x. Mockrát. On se zahal profi, nám ho doporučil. A my jsme si objednali taky kapesní, ten je na jedno startování a tenhle je masakr. Dej mu. Jako ďátko. To má celé taky toalet paket, on tam má i voňavku ze zachodu kamu. To je takové, to je pojízdný hajzl. Aha, co se tam dělo vzadu, že je tak omačkané okno. Kamu, jak je to mokrý, tak to vypadá fakt pěkně. Až to uschne, tak je to trošku horší samozřejmě. Má to takové jako své neduhy trošičku, ale to se všechno vyřeší. Blatník se koupí nový, blinker by to chtěl. Hej, blinker by mohly být oranžové. Ty vole, vyrábí se vůbec? Oranžové? Nevím. A říkáš? Černým sprejem. Ne, pojďme si to trošku ukázat. To nejpodstatnější na celém autě. RS-ový nárazník. Kluci říkali, že jste kolik? 6000? Nevím, ale jo. Nedivil bych se. To je skoro půlka pořízení toho auta. Že to auto koupili hodně dobře a proto jsme se rozhodli, že na něm uděláme úpravy. S ním autem nic není, prostě typek, co nám to prodával, tak nám to prodal hodně pod cenou, protože věděl, co s tím chcem udělat a proto se nám to rozhodla za tyhle peníze. Takže, originál RS nárazní. Originál Xenony, ještě. To je jako originál s hnitylem. Originál. Není to purpěna. Já jsem se začal kužel, ale není. Takže je to originál zhnilý jenom ten. Originál blinker, jste bez klíčka, ale je tam. Výbava elegance. No. Je pozor. Chromová lišta sem tam, tady není. To je polochrom toto. To je half chrom a to je full chrom. Ne, to asi tomu uděláme odtučňovací kůru, protože já tady ty chromové věci úplně nesnaším. Takže to všecko půjde dolů. Ty můžeš mi říct, co jsi tam dělal, kámo, v tom autě? Tak to se radši ani neptej. To vypadá jak z Titanicu, kámo. No víš, co myslím. A ještě jsi to pojistil, aby ti neutekla klackem. Tak. Aha, dobře. A ten klacek si našel v lese, když jste tam byli. No, neříkej to, všechno nevidím. Zadu, opět chrom paket. Jakoby tohle je třeba fakt jako 20 koní navíc. Hej, ale co musíme koupit? Kámo, já to nechci na golfa, ale tady na oktavku to dáme. Ne. Jo, kamo, ne. Já to miluju, já to vždycky potkám a já úplně říkám yes, toho ďablíka, ty rohy a ten ocas, kamo. Já to úplně nesnáším, ale vím, že spousta lidí to miluje. Takže to tady na oktavku to koupím. Hned přijedem na garáž a objednám vám to. Na golfa to nechci, ale. To je nejpodstatnější samozřejmě, už jsme si ukazovali, že si to ukážem znova. 20 válec turbo. Dítě v autě, to bude za chvilku, potom co tam han dělal. To je to nejdej podstatné, ještě tato samolepka, ale 20 ventilů turbo. Antena říká 20 válec, ale kdyby to byl 20 válec, tak se to tváří, že prostě tam jsou 4, ale aha, prostě vnitřek vypadá úplně jinak. Teď si ještě představ, tím chromovým nápisem tam Farhan, ještě na to, jak to lidi mají prostě. Ty písmenka, yes! Kamo, počkej, ale já jsem si ty písmenka kupoval, kamo, na svého golfa. Tehda ještě u pana Zatopka, co měl takový svůj obchod, taký starší pan, tak on tam měl takhle celou abecedu v chromových písmenkách, kamo, a já jsem si je kupoval. A co si tam jako dával? V té době nebyl tuning tolik. Tuningová antenka, to musí být. Já mám originál, musíme to změnit.
Kola jsou takové bídné docela. Můj plán je dát tam kola s co nejméně paprskama, abyste viděli ty obrovské brzdy. Které jsou jsou tam závodní kotouče. Ale jsou tam závodní kotouče, slískané na hovna, kamo. Ale počkej, ještě to podstatné je tohle. To je totiž připravené na rallycross, který to zažije. Tam jedeš a to tak pruží, že to je masakr. Kámo, já bych to chtěl vidět, co to muselo dělat. No. Záleží tady jaký si kanec, ale podle mě to to je v GTAčku, ne? To tam bylo vždycky, když oni tam jako spolu dělali jako něco, tak se tak přepalo. Takže podvozek asi vyměníme. Tam je tam nějaký. Já bych s tím hodil o zem, kamo. Hodil bych s tím o zem a koupil bych na to krásné kola. Krásné kolo. Krásné kola. Tak jo. Sice ten lak tomu úplně neodpovídá, ale to nevadí. Interiér, originál řadička, ručka. Spíš nefunguje, než funguje. Má to klimu? To nefunguje, už jsme to zkoušeli. Dvoudin rádio, ale jenom s displejem. Ale interiér, jako si myslím, že vypadá celkem dobře na takto vypadá zvenku. Jeden mi zůstal, no. Když to v autě jedu, tak brečím. Ta nabojice na klíči mě baví, kamo. Samozřejmě. Chrom paket. RS. Ohoho. Balenciaga. Víš, co potřebujeme nutně, kamo, když si řekl to RS? To musí být, kamo, a já bych to chtěl, protože to vypadá popíčí. A to je RS křídlo. Takže jestli máte někdo RS křídlo na prodej, ideálně stříbrné, jsem s ním, my ho tady okamžitě namontujeme, protože, kamo, to je top, RS křídlo na tom je top. Hlavně background toho celého trošičku i vznikl tak, že nechcete, abych dal golfa do soutěže, chcete, aby se ho nechal. A první Hanové auto bylo jaké? Stříbrná oktávka. A 1.8 turbo? Ne, 1.6. Takže vlastně stejně jak já jsem měl 1.4, takže jakoby podobně nízký výkon a já proto jsme si řekli, že do toho půjdeme, protože vlastně teď se spojila ta série v to, že někomu dáme tohle auto a ještě vlastně jakoby Han jezdí svým prvním autem a já jezdím svým prvním autem a ukáže se, kdo je rychlejší. Ale já jsem teďka jako v nevýhodě. Jako? No protože tamto auto už je nějak upraveno a tohle je totální série. To musím upravit. Hned objednáme bovko, ať to dělá pořádný zvuk, to je základ. Výfuk, podvozek. RS křídlo a potřebujeme někoho, kdo umí naladit pořádné ohně. Takže pokud je někdo, kdo se hlásí a zvládne to, tak bychom chtěli naladit pořádné ohně do výfuku. Protože 1.8 turbo to umí. Hodně jako je pravda, že to celkem vyhrává to určitě, to tak jako. Jo, mega. Jakože to je takové low budget jezdko podle mě. Prostě, ale pamatuješ na Sedius ten typek? On měl S13 1.8 turbo a rubal tam úplně bomby. Takže jako za mě to pár věcí se to musí poladit, ale já si myslím, že když tak si to doladí ještě výherce potom. Myslím, budeme primárně jezdit a upravíme mu to tak, aby to bylo jako hezčí. A ještě jedno se pojďte teďka na můj Instagram, protože tam je příspěvek vyloženě s oktávkou a tam zjistíte pravidla, které jsou nejvíc easy. Nemusíte se nikde registrovat, nemusíte nic kupovat, nemusíte nic takového. Jenom půjdete na ten příspěvek, přečtete si tam pár pravidel a zapojíte se během asi 15 vteřin do soutěže a oktavní 1.8 turbo. Napište mi do komentářů, jaké challenge byste chtěli, my dáme jeden díl challenge, jaké challenge byste chtěli vidět s těmahle autama. Co jsi v nevýhodě? Já jsem v nevýhodě. Nejsi. Jsem. Nemaj, nejsi, ty máš kamo český sem. A ten mě požene dopředu. No. To je pravda. Fakt? 100%. Ale hlavně to je odleštěné, už to korozí. Tak jo. Můj golf totiž vůbec není ze čistí korozitáním koroze, takže... No rozhodně bych zkusil tu doložnost vlastně kufru. OK, takže úložnost kufru, sprint, a rally bych si chtěl zajít nějakou amatérskou, kamo. Fakt, nějakou amatérskou rally a nemáš tam narubat, kamo. A posekat tam všechny ty Fiesty a ty auta. Musíme napsat Davidovi Škodíkovi z Copper Cupu, kdy mají termín rally a zajel bych si nějakou rally s tím. Akorát obě auta. Bude tam celkem vysoké kakot kategorii. Jo, kvůli tomu, že máme jednoho. No, to nevadí. A co musíme udělat? Kluci z Librosu mají návleky, plastové, a driftou s Fabiema. Takže poprosíme, jestli nám půjčí návleky na oktavko na golfa a dáme si dveře kam v driftu. Tak to bude top. Takže jeden job bude vyloženě o driftech, to si myslím, že bude mega fun. A to mi to nerozbijem, to byla škoda. Uvidíme, co dál. Pište nám do komentářů po tohle video, co by se mě viděl za challenge. A důležitá věc, já tam napíšu dva komentáře. A teďka mě poslouchejte, je to důležité. Protože jeden bude komentář
tým Octavie a druhý bude tým Golf. Hej, musíme teda to bobku, aby jsme jeli kam. Pojedeme přes město a... Penis. Musí si prostě dokazovat s hukem a tak. Při tom oktávce stačí prostě jen tak se kochat. Slyšíte ty zvuky? No, já nevím, jestli sedíme v oktávce, anebo otvíráme vrata od struhy. Jako na to, že to stálo prostě takové vajca. Celkem relativně jako na to, jo. Že to je 1.8T, tak v podvozku jako nic nemlátí, jenom tam něco vrže, ale prostě to neznamená, že to má vůli, ale prostě dlouho to stálo, si myslím. Jo. No, takže prostě to bude tím. A jde to jako v pohodě? Jo, turbo zabírá hezky, jako nečekal jsem to, že to bude tak hezky. Já jsem teď fakt jako v 1.8 turbu v oktavce ještě neseděl, jenom v té své 1.6. A tam jsem si pěkně dal sedačku dolů a pěkně na zubaře. To prostě, to byl základ. Kamarád Honzík vlastně, ten se mnou tady pracoval taky, tak ten měl taky oktávku a prostě jsme jezdili a dělali jsme, jaký jsme machři. Jinak je tady Rolls Royce paket. Stropnice. A já si myslím, že když to auto bude mít nějaký jako čip, nebo chápeš, prostě ten Golf je naladěný. Je no, tak on jakoby je naladěný na prý 132 kW, což je GTIčko, takže tady bychom z toho dostali to stejné. RSO. No, vlastně RSO je stejně výkonné GTIčko, ne? Kilovatová. Jo, A jinak jakože čumím, že to fakt jako celkem zachovala i zevnitř. Jo, to jo. Dáš na tu stropnici samozřejmě, zrovna, ale to je samozřejmě případkový Golf. Se to naladí a pojede to jako PS. .cz Ale. Tady si něco bude dít. Co je? Počkej, dám si loketku nahoru. Já mám. Ale já tam mám tu díru. Kdo toho startuje? Já? Můžu? 3, 2, 1, teď! Takže to není nalazené. Tak říkali, že to má vy stejně koně GTI? No. Tak v tom případě se tady skrývá VRS. Kámo, vidíš to? Jak to pojebalo Golfa? A musím to zkusit potom znovu, já jsem měl to. Co jsi měl? Co? No, zkus. Špatně to, špatný tak v pneumatikách jsem měl. Aha. Já jsem natankoval špatný benzín, tak to teďka hořilo jako. Aha. A jako to nejde tak, že jako tvůj pasažer kámo bude hlásit start, to ne. Semafor, jak na poličních závodech a pak to platí. A nějaký přejezd ještě? No to je jedno, musí být semafor. Kámo, to není relevantní, jako týpek řekne, ty se s ním domluvil, víš jak, a to tak, ne, tak nefunguje. Aha. Takže si jako... Vlastně jako... Nemám s tím problém, klidně to zkusíme znova. Braška. Dívej, kolega. Ahoj! Jak to má podvozek, kámo? A dívej, má křídlo. Ale to není RS. Není, no. No dobré, takže tohle bude hodně vyrovnané asi, no. A to všechno udělal i ten posel z té sedačky prostě, jak člověk je... Ta loketka. Prostě... To byla ta loketka? Co? Já jsem taky loketku nahoře. Ne, tady jde hlavně i o posel z sedačky, víš? Já to mám teďka na zubaře. A to prostě je jak ve formuli, chápeš? Takže prostě ten přitlak a všechno... Prostě za bečkovým sloupkem musíš jakoby prostě být schovaný a cítit se, že jsi v bezpečí a potom to jede líp. Ty jsi takhle nejezdil? To takhle úplně, jako takhle úplně? No takhle jsem upřímně nečekal. No taky ne. Ale samozřejmě to není jenom o stroji, ale i o tom, kdo ho řídí. Ale je to tak? Když už jsem se dostal tak daleko, že jsem vyhrál jakoby tuhle challenge, samozřejmě to projdeme ještě znova, ale... Ale to prostě ty léky, ty oktávce, vole. To už máš prostě moc, to zas nejde. Ten Golf ti to natře. Ne. Teď už se ukázalo, jako samozřejmě. Kolik máš potřebu? Víš, jak to mám vidět? Ale já nemám úplně dobrou průměrnou spotřebu. Kolik? 16. Já mám 7. 15. 21. Průměrnou?
sedm. Ale já ne... Jo, je to první. Jo, je, ale... Tady se vybíjí baterka, takže pokaždé, kdy já to nastartuju přes booster, jasné. Tak prostě se to vymaže, že jo? Jasné. Každopádně půjdeme hned teď objednat věci na oktávku a v dalším díle, který natočíme co nejrychleji, protože většina těch dílů na Redshopu je skladem, tak natočíme ten díl co nejrychleji a budeme jezdit. Ale ještě předtím, než kamo tam namontujeme ten podvozek a tak, aby to chtělo si zajet nějaký rallycross. Takže přivítejte v sérii Golfa. Octavii, která půjde jednou z vás. Si myslím, že jenom v úpravách tam bude věci třeba za 20-30 tisíc, možná i víc, si myslím, vlastně víc zase, s kolama víc, tak 40 tisíc jenom v úpravách. A 1.8 turbo taky není úplně levnější normálně, ne? Kolem, my jsme se bavili, jsem kolem desítky, patnáctky si myslím, že... Se dá koupit? Motor jenom, čistý. Je motor, ale celé auto. Jo tak, no tak to ne. Třeba 40? To ne. Myslím, že ty 1.8 turbo patří mezi těch jedno z těch nejdražších, ne? Jako, mm-hmm. 50-40 motorů. Takže jsme třeba na 80 tisících. No. A s tím, že jakože my jsme to sice koupili jakože za relativně normální penízky, jakože no, za vajca, ale to auto v tak hrozném stavu není. Opravdu. Není, to byla jenom dobrá vůle prodejce, že nám to prodal za tyhle penízky, protože věděl, co s tím chcem udělat. Podvozkově je všechno v pohodě, až... To je úplně... Ale ne, ale to tak má dělat, ty oktávky prostě jsou takové hrubce, jako ne asi tolik, ale pořád jsou. Ale nic tam nemlátí, bez vůle. Jediné, co to mi něco vrže, pravděpodobně horní uložení, ale to se vyřeší. Tak je to rozvrzané, že? Sredím. Takže tak. Takže... Doufám, že vám tohle video líbilo. Běžte na můj Instagram, my tam pro vás připravíme soutěžní post s oktávkou. Zapojím vám do soutěže, zabere tak asi 30 vteřin. A jeden z vás ji dostane jen tak. Páni, na tom si dobře zubat. Ona na tom by šlo udělat vajíčko, 100%. Mějte se hezky a zatím čau.